pátek 15. února nesmí chybět nové Očko News, jdeme na to. Lady Gaga ruší koncerty, Xindl se představí s orchestrem a Katy Perry už nekámoší s Rihannou. Zpěvačka Lady Gaga musí na operaci a tak fanouškům oznámila, že turné Born This Way Ball nedokončí. Gaga měla dlouho velké bolesti bederního kloubu a nakonec nezbyla jiná možnost, než jít na operaci. Lady Gaga se fanouškům omluvila na svojí vlastní sociální síti Little Monsters, kde mimo jiný napsala, že od úterý už nemůže kvůli bolesti ani chodit. Pro letošní Rock for People si Xindl X připravil speciální projekt. Před fanoušky vystoupí pořádně vytuněnej. Doprovodí ho 14členná dechová sekce orchestru Karla Blacha. Už tuhle neděli nebo potom v pondělí můžete na Xindla vyrazit do pražského divadla Gong, kde odehraje poslední dva koncerty v rámci turné s láskou. Katy Perry a Rihanna už nejsou kámošky, rozdělil je samozřejmě chlap. Ne, že by snad chtěli stejného, ale Katy vadí, že je Rihanna zase s násilníkem Chrisem Brownem a dokud prej s ním bude chodit, ona s ní nebude kamarádit. Beyoncé prohlásila, že si nic nepřeje víc, než aby její dcerka Blue Ivy měla normální dětství. Zpěvačka, která se vrací na koncertní pódia a v dubnu odstartuje světový turné, zároveň prozradila, že svoji malou bere jako nejlepší kamarádku. Pamatujete ještě na tuhle písničku? Skladba Sweet About Me vystřelila mezi hvězdy zpěvačku Gabrielu Kilmy, o který ale nebylo dlouho slyšet. Teď tahle sympatická Australanka dokončuje svou třetí studiovku a všichni doufají, že přijde zase s podobnou peckou, jako bylo právě Sweet About Me. Dneska si nenechte ujít mixer, ve kterým odhalíme průběžné výsledky Očko hudebních cen a necháme vás chvíli hlasovat otevřeně. Jak to asi zamíchá s pořadím? Sledujte mixer dnes od 14:30 a všechno se dozvíte.